Ahoj, opět se hlásí doktor s dalším dílem ze City Skylines. Minule jsme řešili tady naši vlakovou situaci, kdy opravdu bylo plný nádraží lidí a stále je teda nechutně plný, ale co jsem teďka tak vysledoval, tak je to skutečně způsobeno tady tím množstvím těch vlaků. Já jsem přidal rozpočet teda na vlaky hodně, nakonec na 100%, a jak noční vlaky, tak denní vlaky, takže jsme tam hezky přidali. Ono těch lidí tady je opravdu ohromné množství. A ty vlaky podle mě blbnou teda, protože mi vždycky přijde, že tady přijedou dva najednou, do sebe se spojí a odjede jeden teda. Nějak divně se tam přehazují ty čísla. No, takže jsme tam přidali teda to množství těch vlaků, co to je tohle, to za vlak. To je nákladní vláček, aha. To nemáme ještě. To bychom taky mohli pak někdy třeba vytvořit někde, udělat. No, to jsme teda teďka nějak asi vyřešili, si myslím, že tak... Nějak jakože, ještě se teda potřebuji podívat sem, jak to tady probíhá, protože tady je samozřejmě větší problém s dopravou, tady je to hrozný, hele, ale těch lidí ubývá trochu tady na té zastávce, tak to je super. No, těch lidí ubylo na téhle zastávce z důvodu toho, že se přesunuli tady na vlak, což je fajn. Tady ale těch lidí jsou strašný kvanta furt. Proč tady je tolik lidí? Kam to jezdí všechno? Ale to je zelená trasa. Zelená autobusová, ta jezdí semhle. Máme jednu autobusovou zelenou, nebo máme dvě? Chytře. Máme jednu. Jedna, ta jezdí takhle. Ta jezdí po celém vlastně městě. Ta rozváží všechny lidi po městě. Ta rozváží vlastně po celém městě. No, ta začíná, řekněme, že začíná tady u vlaků. Vezme to tady přes kruháč, sem. Tady to přejede, tady pohlavní, tady sem, takhle zpátky. Tady to vezme zase kolem a je to tady. Není to nějak jako extra dlouhý, řekl bych. Ale je to nejvytíženější trasa určitě. Tady ještě ta světle modrá je hodně vytížená. No a ta světle modrá má zastávku tady, no. Takže... To je taky naše vlakový nádraží, no. Ono je tady totiž, to, je tady tohlensto, že? Tady přidali tu novou budovu. Bus station. Tam autobusy začínají nebo končejí svoje naplánované trasy. Jo, jenže vidíte ten zásadní problém, který bych tady s tím měl. To bych mohl leda tak dát sem, jako. Ale tady myslím, že těm obyvatelům by se to teda moc nelíbilo. No. Takže to nevím, no. Tady jsem prostě vybudoval vlakový autobusový nádraží na trošku takovém... Ne zrovna ideálním místě. To je hezký vidět, že tady ty naše malý parkovišťátka fungujou. A no, hold, asi co se dá dělat, budeme muset zvednout rozpočet na autobusy. Koukneme se, jestli teda to mělo nějaký efekt. By měly začít výjíždět tady ty autobusy z toho depa. Minimálně snad ta zelená, ne? Jo, nikdo nevyjíždí, tak to asi žádný efekt nemělo, anebo... Ne, to jsou zajetý autobusy už. No, tak to asi žádný efekt nemělo. Tady se nám teda začíná tvořit ale zácpa. Což není dobrý. To nevím, jak to budeme řešit, teda. To teda nevím, jak to tady budeme řešit. No, kam jedou ty lidi? Já myslím, že většina jich jede rovně. Co? Jo.
Většina jich jede rovně. No zatím to asi není tak katastrofický úplně nějak. Takže to necháme zatím bejt, až to bude katastrofický, tak to budeme řečit. Klasika. Tak. Ale tady budeme muset ale asi postavit nějaký ještě jako něco, že jo? No. Takhle aspoň. Tak, co? Jo, dobrý. Tak a začneme tady ještě budovat nějaký ty baráčky. Tady budou teda bydlet utratě, což je asi nezrovna příjemný dvakrát. Ale je to prostě levný bydlení, no. To jako zase si nebudete moc stěžovat. Tady jsem ale nechtěl nic stavět. Tady takhle maximálně. No tady vůbec jsem ale nechtěl nic stavět. Ne. A nebo jo, ale dáme to na druhou stranu teda. Tak to teď už to tady bourat nebudeme, tak to uděláme takhle. A uděláme zatáčku na druhou stranu a podjezd tady tu. Dobře, tam už dál stavět nebudeme. Tak, necháme to bejt. Budeme muset ještě potřebu postavit nějaký ty rodinný domky, když už máme tu příležitost tady budovat. Když už je zase ta poptávka po tom bydlení, tak to bude chtít nějaký ty domky zase. Aby tady se postavili. Třeba zase nějaký rodiny, že jo? Ty rodiny nám budou dělat to jádro toho našeho obyvatelstva. To je takový dvoudomek rodinej. Se nám nastěhujou. No moc nám to nestoupá teda to obyvatelstvo. To je prostě ale jo, trošku to leze nahoru, ale že by to byl nějaký zázrak, to se teda skutečně říct si nedá. Co tady to naše sídliště vylepšilo se, vylepšuje se, no ještě mu chybí něco k dokonalosti. Tady můžeme třeba postavit obchod jeden, tady druhej, postavíme tam nějaký ty parčíky, parkoviště tam postavíme, že jo, ty lidi určitě nemají parkoviště, nebo takhle tam určitě nebude žádná, nebudou žádný garáže nebo tohle z toho a zase nechceme, aby parkovali na ulicích, takže tam postavíme tyhle nějaký parkovišťátka, postavíme tam nějaký ten parčík ještě. Je ten malinký, tak to se jim bude líbit. Tak, oni začnou se z toho úplně upgradeovat. Já zadal jsem tam vůbec nějakou tu politiku toho neučení. Co tam mám? Zkus auto. Mám to tady, no. Můžu tady dát něco jiného? Nemůžu tady dát nic jiného. No. Hello. To je problém, že to akorát omezí vysokoškoláky, no, ty středoškoláky, to s těma to jako nic neudělá, no. Což je trošku na prd, vzhledem k tomu, že právě je jsem chtěl tak nějak jako omezit, ale hold, co se dá dělat? Tady jak nám to tady takhle nějak vzrostlo, tady nám umřel někdo v tělocvičně, a umřel nám někdo v restauraci jako se syrovým jídlem. Se ani nedivím. To bych asi taky umřel, ale tak. Dobře, ale tady se to postavilo. Už se to skoro spojilo, takže můžeme zase odstranit tady jednu část toho bloku. A můžeme to zase tady trošku jako
zase rozestavět dále. Tady mohli postavit teda ještě nějaký tyhle ty baráčky. Velký. Přece jenom. Nemusí tady bydlet jenom rodiny s dětma, ale můžou tady bydlet i normální. Tady postavíme nějaký obchůdek, aby měli, tak, tak, tak. Tady postavíme taky nějaký takovýhle obchůdek, tady postavíme taky a tady ještě postavíme jeden baráček, tak. Dobře, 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 tady co, jak to tady je, tady to všechno funguje, všechno to jede, frčí, maká. Máme nějaký zprávy o tom, kolik nám to jako nese, ty specializace, tady, hele, turisti, citizens. To je týdenní komerční příjem, jo, to je, jasně, tohle z toho, tady je celkový příjem a tady jsou výdaje, jasně, jasně, jasně. Takže z turistů máme jenom 2000. Příjem z dopravy, příjem z průmyslu je fakt zanedbatelný, to samý příjem z kanceláří je úplně zanedbatelný. A jak to, že já nemám žádný kanceláře třetí úrovně? To jako fakt nemám žádný kanceláře třetí úrovně, ani tady v našem Silicon pahorku, no nemám. Víc services. Jaký víc services tam potřebujou? Postavíme jim parkoviště. To by mohlo jako services stačit, ne? Máte parkoviště. A ono to ale nepřidává štěstí ostatním. To je naprd. Ono to jenom vzhledově. Jak jsme tady na tom vůbec s dopravou? Tady to celý zajišťuje jedna autobusová linka, to bude muset tak nějak jako pořešit, pošetřit. Ale tak vlaky už jsme tady vyřešili, to je super. Už tady nemáme fronty, tak to je fajn. A jak tady? Tady je to dobrý, tohle to jede, to není náš vlak teda. To je tady nějaké jako z jiný části, z jiných měst. No, tady jsem myslel, že se to zlepší a ono je to furt stejný teda nakonec ve výsledku. Ten autobus tady. Ten modrej. No a ten modrej přeci jezdí jenom po... Ten jezdí jenom sem přece, ten nejezdí jako nikam jinam. Jo, to je to prostě, že já tady nemám, jasně, no hele, uděláme to jinak, uděláme to takhle. Přesně tak, jak jsem chtěl, protože ten vlak jede, že jo. Jo, to je ono. To musíme udělat totiž takhle. Tady musíme udělat novou linku, která pojede odsáď sem. A pojede odsáď sem. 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 Tak. To je prostě zase, ale pojede to z druhé strany, no. To je žlutá linka. 4 vlakové soupravy. To by teoreticky mělo právě nalákat tyhle ty lidi tam. Ale už tam jede. Přece jenom ty vlaky nejezdí jenom jedním směrem, že jo? Ty vlaky jezdí tam a zpátky. No a mně jede ten vlak jenom kolem dokola, což je prostě debilní. Což je prostě debilní a... Takhle to jako ve výsledku opravdu jakože nefunguje, no. Takže to uděláme takhle. Ty vlaky se zajedou a bude to fungovat. Tady můžeme udělat nějaký další blbosti. Tady máme prostor. Tady je ještě prostoru. Hlavně tady kolem té dálnice tady máme něco, co tady uděláme. Je tady,
Je tady něco... Já se chci dostat k té hoře tady. Tady vede takhle ta dálnice. Tak tam se můžeme nějak napojit pak. Vlak se tam taky napojí, protože tady si uděláš nádraží hezky. A tam uděláme nějaký středisko, nebo nějakou vesničku, ale uděláme tam vesničku třeba, tam uděláme nějakou malinkou jenom něco. A no mohli bychom to začít brát jako opravdu spíš stát než město a začít tak nějak stavět menší ty oblasti, jakože městečka, vesničky a takovýhle záležitosti. Nejenom jako čtvrti, protože ty čtvrti přece jenom, co si budeme povídat, by byly fakt daleko od sebe, kdyby to měly být skutečně čtvrti. Tady postavíme takhle. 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 Postavíme ještě takhle. Kdybychom postavili takhle, co? Proč ne? Proč ne? Ale máme infrastrukturu, tak to tam. A ti to takový, žmaria, co to je, tady hoří. Jako to vypadá dobře, ale hoří. Uhlaste to někdo. Co si, jako co, že vypadá to fakt dobře, ale není to dobrý, že tam hoří. To fakt jako není dobrý, hoši. Ne, tady nechci. Tak. Tady se to postaví. Tady postavíme ještě tohle. A... Tady to celý zastavíme prostě, bude to tam kompletně zabydlený. No. A... Tady to budeme muset všechno ještě doplnit. Ty obyvatele, kolik máme vůbec těch obyvatel, to je hrozný, kde to pak tady, tady to máme. Máme strašně málo těch mladých. Máme dospělých, máme hodně se. To je blbý. 23% seniorů a 22% vlastně mladých lidí. To je špatný. To se mi nelíbí a s tím bude muset něco dělat. No, jo, tady je to vidět přesně, jak je to rozdělený, že ty baráky jako takový, ty malý, nebo ty klasický, jako ty domy, tohle z toho zelený, to tvoří rodiny, což je zelená barva. A šedí jsou seniori. Ty bláho, těch máme teda hodně. Fialoví jsou pak dospělí, což je, těch je teda taky dost. Ale jak je vidět, tak převládají prostě v těle z těch, na těchto sídlištích. A tam převládají seniori teda. No, my budeme muset udělat zase nějaký tady ty rodinný čtvrtě, protože potřebujeme rodiny, že? Potřebujeme mladý lidi. Nemůžeme mít 23% seniorů a 21% mladých lidí. To je strašný, tenhle poměr. To je hrozný. Musíme postavit domky. Spousta domků, spousta rodin. A... To bude potřeba tady celý takhle zastavit asi domkama, rodinama a všim. Hele, se s tím budu pak muset trošku pitvat asi. Mě to baví, tohle z toho. Trošku to vždycky jako zkrášlovat.
lehce. Počkej, nezboural jsem tady já něco náhodou tady. Ne, dobrý, tam se nic nezbouralo, tam nic není. Super, tak tam postavíme tu cestu. Tak. Tak. Tak, tak, tak. Tady. Tady se to protáhne, to je dobré, to je dobré. Tady se to ale už asi neprotáhne, co? Počkej, tam byl mezerka, mezera, tohle? Ne. No a co kdybych to jenom takhle jako, jo, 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 ono se to, počkej, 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 to, jo, nešlo, ono se to zbouralo. Ach jo, tak to ještě tady, takhle aspoň využijeme té situace, že se to zbouralo a postavíme tam tu cestu. Tak. Tak. To je jedno, oni si tam postaví nový domky. Oni si tam postaví nový domek. No, musíme tam přidat trošku lidí, protože opravdu těch rodin. Tady vůbec nic, jak to, že tady, proč tady není žádná rodina? Jak je to možný? Jak to, že to tady nejde postavit? To hell? Jo, ono to šedí. Aha, jo, aha, ono to celý vlastně ten park, jasně, už to vím. Už mi to došlo, už mi to došlo. Tak, tady to všechno zastavíme. Postavíme. Jo, kompletně všechno to tady zastavíme, nebudeme tady dělat žádný místa. Není potřeba. Ne, necháme tady tyhle malinký věci, když budeme chtít udělat nějaký obchod. Nebo něco takového. A tohle se ještě postavíme. Já bych je nechal vždycky na rohu. Aby tam byly ty obchůdky na růžku a takhle. Ale jinak to kompletně zastavíme. Jak se tady mohlo vytvořit tohle, to nechápu teda. To teda nechápu. Tak všechno to hezky zastavíme. Tady to možná nechám ještě. Tady by se ještě mohlo něco prodloužit. Tady by se to mohlo takhle prodloužit. Jo, jo, to bude ještě prodlužovat. Tam budou stavět věci. To jako ne, že ne. Tak. No, zbytek postavíme při, ale už jsme to zase vyčerpali. Už jsme to zase všechno vyčerpali. Těch lidí přibylo pár. Těch lidí pár přibylo, to jako ano. Obrovská poptávka po komerci. Jak jsme na tom se zaměstnaností? 4%. Bude to chtít vytvářet nějaká pracovní, ale to je fakt pěkný tohle z toho. Game Hall. Zkusíme 5x4, jestli vznikne něco. Ne, vznikne 3x4. To je škoda. Už jsem myslel, že by tam mohlo vzniknout něco fakt velkýho. No počkej, co tady máme ještě za tyhle sty? Unique buildings, že bychom tam mohli něco prdnout. Ty obchodňáky jsme říkali, to tam musím někde udělat, nějaký ten obchodní centrum. Hele, co ten stadion? Kam bychom dali stadion? Stadion bychom mohli dát. Stadion bychom mohli dát třeba sem, že jo? Je to blízko.
vlaků blízko dálnice. Zavíst bychom tam mohli i autobus. Dělá to hluk? Hele, to je stejně zajímavý. To prostě nechápu, že jo? Ono to dělá ten hluk, má to určitý ten oranžový okruh toho hluku. Tam to lidi prostě nebudou snášet, když tam budou bydlet kolem toho. Ale ten okruh, ten zelený, ten značí zase jako ten pozitivní dosah té budovy. To znamená, že jo, že ty lidi jsou blízko toho, tak jsou z toho nadšení, že prostě mají něco takového, takový vyžití, že mají blízko svého bydliště. No, že ten kruh jaksi jenom už díbíček větší než ten kruh toho hluku, tak to úplně nepobírám. No, postavíme to takhle. A uvidíme. Vře stejně tyhle ty stadiony jsou většinou takhle jakoby z ruky. Nejsou úplně jako jo, nejblíž. No. Stavíme tady nějaký obchůdky, bydlení tady asi stavět určitě teda nebudeme. Tady ještě postavíme nějaký kancly. Tak. A to pro tentokrát bude asi stačit. Myslím, že ono se to spojí za chvilku. Takže já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.